Tak za první půli si myslím, že jsme si zasloužili obranku vést. První půli jsme byli o chlup lepší, nebo měli jsme daleko víc držení balónu, ale paradoxně na šance, dvě šance my a Strnadel, jedna velká, vynikající pohyb má. A druhou půli, začátek druhý půle, zase Strnadel, výborný výběr místa, kdyby to uklidil, tak ten zápas mohl být někde jinde. Pak to byl fotbal nahoru a dolů a bylo to asi o náhodě, ale v závěru zase během posledních 10 minut jsme si vytvořili dvě vyložené šance a pak přišel, podle mě to byl vlastní gól, bylo to nepřehledný, to tak typuju, po závaru a šťastný vítězství. Co k tomu říct? No? Já nevím, to jestli to už zavání nějakou smolařinou nebo prostě naším neumem, nebo nehrajeme 90 minut. Prohráli jsme druhý zápas v 90. minutě. No. No tak my jsme nehráli první půli ani druhou půli, jsme jako nehráli moc dobře, ale v kabině jsme si řekli, že prostě na to musíme vlítnout a že tohle to se prostě takhle nemůžeme ten zápas vyhrát. To, co jsme předali první půli, to lítalo jenom nahoru dolů a nebyli schopni jsme si vyměnit balony. No. Ve druhý půli jsme si vypracovali i pěkný šance. Co chybilo? Já nevím, jestli štěstí nebo prostě nějaký klid v té koncovce, když to tam měl dvakrát bohužel jednou domíno. Nevím, no prostě, jestli nám chybí nějaký štěstí. Já doufám, že když teď dvakrát prohrajeme, že aspoň jednou vyhrajeme příště třeba na motorletu. No. No, byla dobře kopnutá standardka na přední tyč. No, já jsem sice za sebou slyšel Jirku, ale už jsem byl ve výskoku a já nevím, jestli kdybych to pustil bez toho, aniž bych to tečoval, jestli on by na to stačil zareagovat. Normálně jsem to zahrál hlavou svíce, že jo. A hrozně dlouho čekal jsem, že ještě někdo zareaguje, že prostě ten balon tam vůbec nespadne, ale to je, nevím, já jsem to potom už jako dál neviděl, že jsem se tam někde motal, ale věřil jsem tomu, že furt to někdo chytí, nebo to půjde úplně mimo, zapadlo to tam, kam to zapadlo. No. No tak výsledek je výsledek, 0 bodů, to nás samozřejmě netěší, protože tohle byl zápas na 3 body, takže už by bylo lepší sbírat aspoň bod po bodu a dohrát to k remíze, protože minimálně jsme měli mít 2, ne-li 4 body po těch 2 kolech, takže je to velice smutný teďka. No tak já myslím, že ten závěr jako těch posledních 10 minut jsme asi úplně nezvládli, protože jako k ní do něčeho je nepustíme celý zápas a potom v posledních 5 minutách mají 2-3 šance. Jako ten samotný gól byl, jsem si křiknul, ale ten balon se ke mně nedostal. Tomáš to odehrál, ale myslím, že jako primárně je problém v tom, že nemůžeme udělat takový hloupý faul v 90. minutě, když jediný, z čeho soupeř hrozí, jsou standardky a po větru, po sluníčku a ten hráč byl zadkem k bráně, takže by jako nikdy nic nebezpečného z té situace nevyprodukoval. No, tak tam chyboval stoper Vyšehradu. Zase jsem šel tomu naproti a vybojoval jsem si míč a šel jsem jakoby sám na bránu a chybilo lepší zakončení. No. Už mi chyběly síly na to zakončení, ale asi jsem zase mohl rozhodnout zápas. No. Jak se ti hrálo po tom zranění? Tak ještě vidět, že to, ta fyzička ještě není taková stoprocentní, ale asi jako každému. No. Bylo teplo, bylo to oběhání, bylo to vyrovnaný a hrál se mi tak na 80%. No. Co k tomu výsledku? 0-1. No, tam asi moje chyba na rohu vápna. Zajel jsem tam zbytečně asi do hráče, no, chtěl jsem to odkopnout, ale... Tak jako určitě jsme nenavázali na dobrý výkon z Čelákovic. Dneska jsme bohužel sami svými chybami a nedůsledností dostali Vyšehrad do hry. Zejména v prvním poločase, ve druhém jsme se snažili nějakým způsobem to korigovat, dařilo se nám to větší silou, aby jsme byli napadání. Bohužel jsme nedali šance, které tam byly. Ke konci už jsme hráli vabank trošičku, pro nás je remíza prostě málo. A prostě svojí hloupostí jsme dopustili poslední minutě prostě takovýhle trestný kop, který prostě se štěstím soupeř dal. Myslím si, že prostě 2 zápasy takovýmhle způsobem ztratit, to můžeme opravdu jenom my. Ten zápas měl kvalitu zejména ve druhé části, kdy jsme se snažili nějakým způsobem přecházet do rychlých breaků, který jsme měli lepší vyřešit. Prostě ať to byl Bohouš, ať to byl Dominik, ať to byl mladý Peca. Prostě šance tam byly a stačil vlastně jeden gól, aby jsme byli už oceněný za tu práci.